Dobrý večer, vážení diváci televize Barando. Vítejte u Jasně a stručně. Každodenní glosy nad aktualitami dne a dneska máme aktualitu jako hrom. Jmenuje se Pavel Zeman a jeho rezignace z funkce. Pavel Zeman, ne Miloš Zeman. Pavel Zeman, nejvyšší státní zástupce, dnes poslal rezignační dopis na vládu a oznámil vládě, že končí ve funkci k 30. červnu. Přiznávám se, že to bylo pro mě překvapení. Já nevím, jestli to bylo překvapení pro ministryni spravedlnosti. Říká, že jo, ale nevím. Každopádně byl to velmi neočekávaný krok. Je to zvláštní. Ještě tento týden nebo minulý týden se do sporu mezi ministriní spravedlnosti a Pavlem Zemanem vložil Andrej Babiš, protože ona ho nemá ráda. Oni spolu mají jaksi nevyřízené účty, nevím přesně proč. Ona uvádí třeba že se vyjadřoval ke kauze Vrbětice nevhodným způsobem, že se do toho neměl montovat, že věcně s tím neměl nic společného, tak neví, proč o tom mluvil. Nebo že měl, myslím, na Mělnickém soudě nevhodné setkání před lety uh, s jedním ze soudců a byl v konfliktu zájmu, týkalo se o nějaký restituční spor uh, rodiny Černínu. Nevím, prostě se nemají rádi. A říkala, dobře, já na něj podám kárnou žalobu, nejvyššímu správnímu soudu a ten vodní rozhodne a pro mě, když je na někoho podaná kárná žaloba, i když jsem to udělala sama, nemá morální autoritu a morální kredit k tomu, aby mohl vykonávat i funkci nejvyššího státního zástupce. Takže v takovém případě, když na něj podám tu žalobu, podám vládě návrh na to, aby ho odvolala, což udělat můžu. No, Andrej Babiši říká, si to rozmyslí, že to je blbost, že na to nevidí žádný důvod a toho nechá, protože i kdyby ten návrh na vládu dala, tak on to neodsouhlasí, takže ho stejně neodvolá. No vidíte. A dneska Pavel Zeman řekl, že nevydržel tlak ministrině spravedlnosti a z té funkce odstupuje. To je divný, protože nejvyššího státního zástupce jmenuje vláda na dobu deseti let, což sami uznáte, že Čtyři měsíce před volbama rozhodnout o jmenování nového nejvyššího státního zástupce na dobu deseti let minimálně vzbuzuje otázky. Může to být trochu podezřelé, jako kdyby třeba odcházející vláda si chtěla pozici nejvyššího státního zástupce, jak si pojistit a dát tam svého příznivce. Ono to mimochodem ani nejde udělat bez návrhu ministrině spravedlnosti. Takže to musí být kandidát ministrině spravedlnosti, protože ministrině spravedlnosti dává vládě návrh na jmenování nového šéfa státního zastupitelství a ta teprve o tom rozhodne, ale bez jejího návrhu o tom rozhodnout nemůže. No, může zatím být celá řada věcí. Je to každopádně podezřelý. Myslím si, že o tom vyplave ještě spousta zajímavých informací. Co bude dělat Pavel Zeman, to nevím. Každopádně teď říká, že i když ve funkci skončí, že zůstane státním zástupcem v jaké pozici, to zatím nezveřejnil, anebo to také možná neví. Tak, to je kauza dnešního dne, která tak trochu šokovala novináře, mě tedy šokovala taky, já jsem to teda opravdu nečekal, i když ono takhle, za nedlouho. To desetileté funkční období Pavlu Zemanovi tak jako tak mělo skončit, ale až po těch volbách. Rozumíte? Tak. No, Pavel Zeman byl nejdéle sloužícím nejvyšším státním zástupcem, zatím žádný z jeho předchůdců jako funkčně nedožil konce svého funkčního období toho desetiletého vypadalo to že Pavel Zeman dožije už mu zbývalo jen pár měsíců ale nedožil také skončil předčasně tak to byla glosa k nejvyššímu státnímu zástupci. K tomu se určitě budeme vracet celý příští týden. No a teď Petr Arenberger. Petr Arenberger, ministr zdravotnictví, profesor Arenberger, bývalý ředitel fakultní nemocnice Královské Vinohrady, má potíže s novináři. Novináři totiž objevili nesrovnalosti mezi jeho majetkovými přiznáními, které podal v nemocnici a na ministerstvu. Jo. On to vysvětluje jaksi administrativními pochybeními. Tam nejde o podezření, že by něco scizil nebo se dopustil daňových úniků nebo něco podobného, to ne. Jde o porovnání tedy toho stavu majetku a těch výkazů. Jo. Já jsem tedy přesvědčen o tom, že z toho nic nebude, protože profesor Arenberger není člověk, který je daňový podvodník nebo něco podobného. To se asi vysvětlí. Pak je tam ještě jedna věc, kterou na něj novináři objevili, ale bylo to na internetu, takže to nebylo zase tak složitý objevit, je, že on, on vlastně nějaké haly umělníka a ty haly má pronajaté fakultní nemocnice Karálovské Vinohrady a má tam archiv, nebo složený dokumenty, no. Ale ta smlouva byla na internetu a je sedm let stará. No, každopádně ministra si předvolal premiér dnes a řekl mu, že to všechno musí pečlivě vysvětlit. Já si teda myslím, že z toho nic moc nebude a že se to vysvětlí, ale říci se vám to musel. A poslední jako pitomost týhletý vlády. To je neuvěřitelné. Určitě jste to zaregistrovali. Jo. Na ministerstvu pro místního rozvoj ne, nefunguje pravidlo, že by nejlepší projekt, nejlépe hodnocený projekt byl úspěšným projektem a obdržel evropské peníze. V případě nemocnic a modernizace nemocnic určitě ne. Určitě jste zaregistrovali, že tam rozhoduje rychlost kliknutí, jo, tedy eufemisticky řečeno, včasnost podání projektu. Problém je v tom, že v první fázi těch projektů na modernizaci nemocnic byly včasné ty projekty, které byly podány nikoli v déle než dvě vteřiny po otevření tedy toho programu, což je neuvěřitelný. Žádní profesoři, kteří by vysvětlili, proč ten nebo onen přístroj je vhodnější než jiný přístroj. Kde pak? rychlost kliknutí, až to zavdávalo takové podezření, že některé ty nemocnice věděly, že je potřeba kliknout setinu vteřinu po otevření programy. A zatímco jiní to nevěděli a klikli třeba Ježíš Maria až čtyři vteřiny. Zajímavý bylo dneska to, že ministrině Dostálová tohle tu blbost odmítla zrušit. Jo? Takže ta první várka těch projektů takhle dopadla. Ona teda vysvětluje, že to není jediný kritérium a že se to ještě nějak jako vyřeší a tak, ale nezrušili to. Každopádně tu druhou várku, tu druhou část těch 18 miliard, o které jde, tak odsunula o dva týdny a do té doby prej to trochu e, předělají. No tak já nevím, budu doufat, že to není tak, že klikání se provalilo, tak vymyslíme jinou mejkárnu.